Ahoj, nazdar. Dneska jdeme dělat challenge, další. Čeru. Papriku ostrou smícháme s pepřem a se skořicí mletou. To tam můžeš dávat, Ondro. Pál to tam. Moc. Moc. Ani ne. No, se skořicí nešetři. Dobrý. No, toho pepře teda moc nemáme, ale je zaručený, že to pálit bude. Ještě? Jo. No, jako... Omlouvám se, točíme to na mobil, protože Ondra má nabíječku od foťáku na chalupě, takže to musíme točit na můj mobil, takže bude zhoršená kvalita a menší asi formát, takže se omlouváme. Tak jdem na to. Takže jdeme popkat tu naší směs. Vemu z dobrý. Odjdeš už sem třeba? Jo, ještě vidíte to mobil, tak Dělej. no už vala. Se to moc o nás těší. To pro všechny případy jdeme na zapítě a nevím, jestli to bude moc lepší. Mám připravený. Směsičku. Krásnou. Nevím, jestli to gazuju správně, protože to je jako... Budu si víc. No jak víc, to... Super nápad to dal. No, ty něco říkej si víc. Dá si tam všechno. Sobě. No jasně. Asi dělalo, ne? Pohodě. Tak něco to ne. No, to je akorát. Jo. No to je zvědavý. Jdem na to, no. Jo. 3. No, jdem na to fakt. Ne, nekočtuj to. Moc dobrý, jo. 3. Vám Jo, celou lžíci, ty vole. Já sice tak 3/4, ale Ještě bych ti to možná i dojel. to je dobrý. No dobrý. Fuj, Mějte se, čau.